Kdy ti to opraví, Karle? Až příští týden. Ono a toho je nějak víc. Prasklá převodovka, chladič hřeje a tak. Ale pěšky už nejdu. Ze Šilboře to je strašná štreka. Ale pojď, dáme si kafe. Já chci velký preso. A já si dám piccolo. Tak to se obávám, že ani jedno neexistuje. Slyšel jsi to, Milane, prej neexistuje. Kavárna a oni nemají kávu. Kávy máme spoustu, dokonce z celého světa, i si ji sami pražíme, ale espresso je jen jedno. Není velké a malé. Ale jestli chcete menší než espresso, můžu vám udělat ristretto. Nebo jestli větší, uděláme dopiju, tedy dvojitou dávku, nebo můžeme udělat americano nebo lungo, podle toho, kolik horké vody tam chcete dolít. To si v životě nezapamatuju. Máme to i na obrázku, kdybyste chtěli. A pokud chcete kávu s mlékem, můžu nabídnout cappuccino, nebo espresso macchiato, kafe latte. Zlatý Turek, viď? Tureckou kávu tu vám taky můžu udělat. To je strašně moc kafe. To nám rupne hercna, jestli tohle všechno vypijem. A to nemusíme vypít všechno, Milane. Stačí malej nákup. Děkujem. Kafe, díky. Kafe. Pusť chlup. Místní podporují místní. Malé obchůdky z duší, kam rádi zajdete pro své oblíbené dobroty či drobnosti. Místa, která mají své kouzlo. Výdej přes okénko a rozvoz zboží je stále možný. Podpořte ty, kteří jsou nyní omezeni v provozu a bojují o přežití. Objednávkou přes e-shop, e-mail nebo po telefonu. I malý nákup může pomoci zachránit atmosféru města, kterou máme všichni rádi.